Ahoj, my vás zdravíme. Další díl KRSTDR Photo Questions, tentokrát s Markem. Čau, já jsem Marko Zakouřil, jsem z Liberce a jezdím drifty. Marko, představ se nám, řekni nám o tobě něco, ať se přiblížíš divákům, ať o tobě něco věděj. Jasný, takže mi je 23 let, jezdím drifty už asi čtvrtým rokem. Původně jsem se věnoval x let krasobruslení, a později už teda vzali, už jsem se začal věnovat jenom autům a závoděním, takže to je tak ve stručnosti něco o mně, no. Hele, řekni nám něco o autě, s kterým teď jezdíš, nějaký informace. Takže tohle to je auto, který už máme třetím rokem. V podstatě tadyhle to už, co můžete teďka vidět, to už je třetí verze toho auta. Třetí evoluce toho auta. V podstatě každým rokem zjišťujeme, co děláme špatně a znovu zlepšujeme. Teďka už si myslím, že tenhle rok máme tu techniku docela dobrou. Doufám, že nás to nějakým způsobem nepřekvapí za to auto, že se něco nezničí. Takže vlastně původem je sériový motor 8-válcový, který pochází z M5-ky. Série má 400 koní. To auto vlastně kdysi byla M5-ka 39. To auto původně byla kdysi sériová M5-ka 39. První ta verze byla ve stručnosti taková, že jsme akorát auto vykuchali, dali jsme sedačky, hydraulickou ruční brzdu a naladili řídící jednotku a jezdili jsme s tím vlastně první rok. To se moc nepovedlo, ani jsme nedojeli sezónu, rozsypalo se to po třech závodech, tak jsme vlastně zjistili, že musíme předělat to auto úplně od začátku, uříznout ho na pick-upa, tlumiče, lepší podvozek, management motoru, nápravy, přední náprava, rejdy, v podstatě to auto jsme začali stavět úplně, ale úplně od šroubku. No a ta sezóna, co následovala po téhle přestavbě, byla o dost lepší. Takže jsme dokonce snad i vyhráli. Hele, tři roky vlastně ladíš to auto, dneska vlastně je to M5-ka, byl tam kompresor, teď je tam vlastně turbo. Jasně. Nějaký údaje, jakoby, co se týče nějakého výkonu, jestli bys prozradil o tom motoru? Jasně, tak ve chvíli, kdy to mělo kompresor, tak to mělo 550 koní a zhruba 500 Nm. Pak jsme předělali motor kompletně s věcmama z Ameriky do motorů, písty, ojnice, všecko, aby bylo se to kovaný, tak, přesně tak. A dali jsme turbo a když jsme se dostali do fáze, že jsme to chtěli naladit nějaký výkon, tak jsme zjistili, že v podstatě ani nemáme možnost, jak ten motor naladit, protože jsme měli problém, bojovali jsme s prokluzem, takže jsme motor naladili na nějakých 560-580 koní a zhruba 600-700 Nm, ty údaje ani nevíme. Jo. Jasně. Letos jsme teda, protože u vás v Praze nově otevřeli brzdu autotechnologii, kde se nám podařila tato bestie odbrzdit a nabrzdili jsme bezmála 700 koní a 800 Nm. To je krásný číslo. Ty jsi říkal, jsi byl mistr vlastně, jsi dvojitý mistr, je to tak? Podařilo se nám minulou sezónu obhájit titul mistra republiky. No. No, takže tohle je vlastně dvojitý mistr v kategorii pro. Takže krásná práce, uvidíme, co letos předvede Mařín. Má tady nově postavený motor. Hele, jaká je ta cesta k tomu mistrovskému titulu pro ty lidi, jakoby, když ty jsi vlastně, když jsi začínal před čtyřma rokama, byl tvůj začátek. No, 4-5 byly takový ty úplný počátky. No, jaká je ta cesta k tomu titulu, jako co tebe to stálo, na čem jsi začínal jezdit a tak, jako? No, ta moje cesta byla taková dosti kuriozivní, protože já jsem vlastně vůbec nevěděl, co to jsou drifty. V podstatě mě k tomu přivedl můj brácha, který si koupil jako první auto Bavoráka. Jasně. A na letních gumách jezdil prostě na podzim a na jaře, takže v podstatě po měsíci ho rozstřelil a auto už nebylo použitelné vůbec pro klasický provoz. Takže jsme ho vzali, byl to 2 litr 150 koní. My jsme to vykuchali akorát, dali jsme taky hydraulickou ruční brzdu a začali jsme jezdit na letištích. Jezdili jsme teda výhradně, když bylo mokro, protože když bylo sucho, tak se s tím autem nedalo nic dělat, takže jsme jezdili, když pršelo, na letišti a začali jsme driftovat. No a postupně jsme tomu propadli, jak já, tak můj otec, začal už mu děkuju samozřejmě. Zdravíme tátu. Zdravíme tátu.
Takže toho to taky vzalo, no a postupně jsme začali říkat, co dál, zjistili jsme, že musíme postavit nový auto, koupili jsme 34 s 3,5 a tu jsme udělali podobný proces, udělali jsme do ní rám, udělali jsme sedačky, udělali jsme, aby to bylo trošku bezpečný, podvozek a v podstatě se sériovým 3,5 litrovým motorem, který má asi 200 koní, jsem se účastnil prvního závodu vůbec všeho všudy v Sosnoví, je to asi 4, možná 5 let nazpátek. No a tam se mi podařilo nějakou náhodou, nevím, to auto mi sedlo, jako fakt se s ním jezdilo dobře, tak tam jsem poprvý vlastně, co jsem byl na Czech Drift Series závodech, tak jsme dosáhli první místo ve skupině Street. Tak to je paráda. A potom už vlastně... Tam pak šel 12 válec. Pak šel to 12 válec, přesně tak, s tím jsem jezdil asi rok, to se mi taky líbilo. No a pak už teda nastoupila 39 M5. Nastoupila tady M5, tak. Teď už velice custom. Hele, proč jsi začal driftovat? Začal jsem driftovat, protože, jak jsem říkal, mě to strašně chytlo na tom letišti. Jasně, vlastně. V podstatě bylo to úplně jiný než klasický, taky jsem chodil jako malej se koukat na vrchy, na rally, jo, to mě bavilo. Ale v podstatě ten řízený smyk má úplně něco navíc, něco, co prostě ty no, klasické sporty automobilové mi nikdy nedali. Mm-hmm. Takže právě proto mě to úplně vzalo a právě proto jsme našli jezdit bokem. No. Marko, stojíme tady u tvý sbírky aut. Je tady tohleto auto, já jsem měl nějaké fotky na Facebooku, ale nikde vlastně nejsou žádné informace. Můžeš nám o tom něco říct? Jasně, tohle auto stavíme v podstatě jako takový promo auto. Stavíme to pro každýho, který by se chtěl naučit jezdit a nemá třeba zkušenosti na to, aby si postavil závodní auto. Jasně. Nemá prostředky, nemá dílnu, nemá kde by to spravoval, ale je jeho sen třeba jezdit bokem. Nebo třeba když někdo jako nejezdil bokem, chce si to vyzkoušet, jestli by ho to vůbec bavilo. Jasně, tak přesně proto. I když proto asi ani tak ne, protože sám víš, že když máš jezdíš bokem, máš auto na bok a posadíš do toho někoho, kdo absolutně o tom nemá páru, tak to není to pravý ořechový, spíš je to pro někoho, kdo to třeba umí ze streetu, ale chce se naučit prostě, chce si to vyzkoušet na trati, jasně, si s někým zazávodit. Co v tom je za motor? Je v tom 4.4 trochu upravená s řídící jednotkou od Ecomasteru, podvozek, visefab, náprava z M5-ky vzadu se samosvorem, takže ta technika s velkou spojkou je ideální, nezničitelná na to, aby si s tím kdokoliv perfektně zajezdil a myslím si, že i 350 koní na tunový auto není úplně málo a v minulosti jsme viděli, že jak je v 34 litr a má to vzadu zavařený diferák, tak i s tím je normálně šance na nějakou výhru. Je s tím velká sranda a tak. Funguje to, maká to, takže kdyby chtěli diváci si vyzkoušet auto, bude to pronajmutí teda? Bude to pronajmutí, já si myslím, že za 2 měsíce to bude hotový. Auto si může dotyčnej buď koupit, což bude dražší, anebo pronajmout třeba na jednotlivý závod, zazávodit si s tím, v podstatě jenom přijede, dostane do ruky auto, my se o všechno postaráme, zazávodí si, auto si vezme, může je druhý závod klidně. Takže. Takže tak. Paráda. Přesunuli jsme se tady do zázemí. Je tady takový kancel Geosu, viď? Jasně. Hele, co jsi přichystal na příští sezónu? Jako nějaký změny na autě? Nebo co jako letos se můžou ty lidi těšit? Jasně, hele, na příští sezónu jsme přichystali v podstatě pár zlepšení ještě právě auta, o kterém jsme se bavili. V podstatě se jedná akorát o takového drobného zvýšení výkonu, nechtěli jasně. Jsme nic extrémního, máme asi zhruba o 100 koní víc než minulý rok a asi o 150 Nm víc než minulý rok. K tomu jsme modifikovali, v podstatě jsme vzali úplně novou převodovku Samsona, úplně sekvenční, kterou jsem se měl možnost svíst na letišti a teda to je stvrko, to řadí za mrknutím oka. Takže tohle to a nějaký nový gumy máme verzi od toho od našeho dodavatele od Federálu, nový vzorek pneumatiky, takže jsem zvědavý, jaký grip to bude mít. Tak to bude makat. Hele Marko, nějaký tvůj vzor nebo komu fondíš? Máš vůbec nějaký vzor? Hele, já úplně tak vzor nemám. Já prostě jdu tou cestou, že jdu prostě po svým. Jasně. Moc se ani nesleduju moc, co se týče jako světový nějaký driftový scény, takže. Hele, nějaký nejlepší zážitek ze závodu, jako který máš, který vyprávíš vždycky na kalbě někde, nebo co ti prostě ukrylo v hlavě?
Hele, nejlepší zážitek z driftový scény byl pro mě jednoznačně, když jsme se minulý rok účastnili závodů v Litvě, v Kaunasu, kam jsme jeli asi půl roku. Takže tam bylo pro mě nejvíc to, že v podstatě, když už jsme si u nás na český driftový scéně tady v Mostě mysleli, že jedeme do první zatáčky fakt rychle, tak teda tam jsem měl fakt strach, kdy se při nástřel do první zatáčky pomalu objevovalo číslo 200. Tak to byl pro mě nejvíc zážitek, opravdu ta trať celkově, adrenalin, rychlost, masakr, konkurence, to byl pro mě nejlepší zážitek. Já jsem koukal nějaký videa z toho Kaunasu, opravdu ta trať byla masakrální jako v obdivu, že jsi to tam dokázal projet tak, jak jsi to projel, takže klobouk dolů. Hele, kde tě lidi letos uvidějí? Chystáš se Czech Drift Series nebo chystáš se i do Evropy někam, říkal jsi o Kaunasu, takže jestli chceš nějaký zahraniční závody? No, jako letos chceme jet určitě jednoznačně kompletně celou českou sérii, chceme jet všechny závody, co jsou pod tím českým šampionátem. A k tomu jsme s tátou dlouho přemýšleli nad tím, kam bychom se vydali, jestli se vydáme někam na jednotlivý závody nějakých sérií, ale asi mě spíš táta přemluvil do toho, že bychom opravdu jeli celou sérii nějakým jiným šampionátu, takže byste nám mohli vidět v podstatě na celém King of Europe, krom teda jednoho závodu, který je až ve Španělsku, protože to jako 4000 km na závod fakt nepojedu, takže v podstatě celý King of Europe. Takže letos pojedeš celý King of Europe. Chtěl bych jet letos, pokud teda vydrží auto samozřejmě, tak bych chtěl jet celý CDS a King of Europe. Tak to je paráda, takže máš toho letos asi hodně před sebou. No. Každopádně asi na facebookových stránkách budou nějaké informace ze závodů nebo jasně, něco takového, takže se můžete podívat. Hele, a úplně nakonec, co bys chtěl vzkázat fanouškům, divákům, kteří se na nás dívají? Chtěl bych vzkázat všem, kteří vlastně mě obdivují, kteří nám fandějí našemu týmu, ať se přijedou podívat aspoň na všechny ty české závody, které se pojedou u nás v České republice, a budu jezdit dál pro všechny, tak jak jsem jezdil doteď, a děkuju. Takže uvidíme se v Sosnoví teď. Jasně. Tak za 14 dní v Sosnoví. Ale Marka, děkuju, měj se hezky. Nás dá. Čau. Mějte se. Čau. Ahoj.